Nazdar, já vás zdravím, jsem Musil a vítám vás u dalšího videa ze hry League of Legends. Jak můžete vidět, tak jsem tady s Wukongem, s Jaxem, s Ashe a s Garenem, který má koupený trapný skin. A jdeme proti Brandovi, Ryzeovi, Drmundovi, Anivy a Kayle. Ano, prostě tohle to bude epická bitva. Hlavně tady s tím epicky trapným skinem, taky epicky levným. Pouhých, myslím si, že to je jenom za 200 riot pointů. Za 300 riot pointů, nějak tak. Kolem 300 riot pointů to je, ale vím, že na to stačíte s tou první várkou, nebo první dávkou riot pointů. Tak jo, já uvidím. Aha, ten je náš, takže já jsem pomlouval našeho, jo. Tak to je dobrý. Tak jo, tak jak můžete vidět, tak jdem s Wukongem. Ne, to nejdem s Wukongem. Jo, jdem s Wukongem. Nakonec se rozmyslel a půjde s tím lepším. Tak, no s lepším. Záleží na tom, jak to za něj umím. Hejbní kostrou. Tak. A kolik má rychlost? 345, opět rychlejší než já. No dobrý, nikdo tady není. Dobrý, tak tady čekáme hezky. Tak, tam běžíš? Do druhé trávy, jo? To dobře. Už jsem tady viděl Brenda. Jo, ještě, jestli chcete vědět, kdy to natáčím, tak tento týden jsou unlockovaní Wukong, tady Brandon, pak Volibear, pak pak ještě Ashe a ještě Olaf, no. A na další si nespomenu, to se omlouvám. No ale jak tady můžeme vidět, tak já tady pouze kempím, takže zatím vědu a tady Brandna trochu postraším. Tak. Zatím postrašil on mě, ale to je detail. Tak ano, teďka můžeme vidět, že už jdou minioni. A Brandon samozřejmě, takže Brandon, pojď sem. Já za tebou nepůjdu, neboj, já za tebou nepůjdu. Ups, ty pytle, to bylo netěsno. Ne, nechoď za mnou, prosím. Prosím, buď hodný. First Blood, děláte si srandu. Já jsem chtěl mít First Blood. Tak, řis. Jsem level up, jak můžete vidět. Si dám Ečko, to je nejoblíbenější. Asi v podstatě. Garene, vypadni. Garene. Kurňa ho zabil. Kdybych mohl, tak už je mrtvej, tyjo. Jako kdyby nevěděl, kam má jít. Hej, ne. To jako prostě... Jasně, a vyhnal mi Wukonga. Hej, tak ty voho, tak tomu nedaruju. Nemá žádnou Aha, on vlastně nejde na manu. On nemá žádnou manu. Dobře, no. Když nepotřebuje manu. To je pouze a jen jeho problém. Fuck. To je celkem... oříšek ten Brandon, popravdě řečeno. Ono se to nezdá, ale je to oříšek. Moc nečum, abys věděl. On jde po mně. Tak já se si omlouvám, ale půjdu dom. Protože poněvadž, jak můžete vidět, jsem trochu zrujnován. Tak jo. A
jelikož jsem si vzal teleport, zaplať pánbůh, tak se za ní můžu pěkně teleportovat. Ano, přesně tahle, koukejte, tady vidíte, teďka na ně nemůžou, protože má imun. Aleluja, aleluja. Imune, imune, imune. Imune, imune, imune. Jo, zabil jsem miniona, dobrý, ne? To je samozřejmě sranda, nebojte. I ta největší lovka zabije miniona. Pytle. Teď jsem mu do toho vletěl, že? Jsem velice chytrý. Zuzana. Týma. Pytle. Asi bych si měl něco koupit, co? Ale, garník. Dobrý. Jde to. Jenom po minionech, buď v klidu. Jenom po minionech to jde. Level up, buď v klidu. Já si nejradši vylepšu kvéčko, protože to používám asi nejvíc a nejrychleji se to nabíjí a má to nejvíc damage, když to dáte. Takže já to mám rád. Tady jde Brandon, takže. Jako kdyby nevěděl, že nevíme, že je v keříku, tak proto tam za ním hnedka jdeme. Co? Tak ten nás přečural. Ten nás přečural? Bacha na to. Aha, on šel dolů, no. Tak to je pěkný. No to on šel dolů, protože ale od nich tím pádem někdo nehraje, ne? Teď tady nevidím jich moc. Raz, dva, jenom pár? No jo, Drmunda nevidím, já jsem si říkal. Double kill. Už ti jdu pomoct, Garene. Tak nejdu. Ale určitě půjde sem, už to vidím. Prosím, ať jde sem, já ho chci sejmout. Jo, jde sem. Ne, já ho nesejmu, já už to vidím. Ne, já jsem lama. Já jsem lama. Já jsem lama. Kurňa. Já jsem takový dumbasoidní exot. Já ho nedal. Hej, já jsem normální. Píp? Ty voho. Ale viděli jste, jak to bylo kousek. Tak jsem high. Ano, jak můžete vidět, tak tady jsem dospěl hodně velké, co? Jo, hodně velké částky ne, ale celkem dost velké částky. Takže si tady prosím koupíme zatím chestu. Sice jedu na damagera, ale já mám radši chestu. Takže nejdřív si koupím chestu, pak si koupím začátečnický na damage a pak si koupím, ne, Brender má zase full život. Hej, já ho zabiju. Už se mi to párkrát málem povedlo, že? Tady to vypadá, že potřebuji pomoct. Jsem tam na něj 2. Na Ryze. Ještě k tomu. Ty typy za 400 a oni ho nedávají. No dobrý, dávaj. Jsem je málem podcenil, viděli jste to? Slyšeli jste to? Tady si mezi tím rozkliknu. Podzim. Ne, já mám lak. To bylo nepříjemné, viděli jste? Tak to bylo těsné, viděli jste? Haha. Hej, oni mají pronásledovací rakety, to se nedá. Já už mám Erko. Tak teď si můžeš machrovat, Brandne.
Třeba počkej, až mi přijdeš do chřtánu. Do chřtánu, až mi přijdeš. Do chřtánu jménem Palcát. No tak to bych nechtěl, tak mě minul, viděli jste to? To byla samozřejmě halus, jenomže my mu to nemůžeme říkat, nám by se naštvala za blbý nás, že ano? No to bylo taky halus, samozřejmě, jak jste to mohli spatřit. Ano, a nyní prostě vrchal večera, ať bubny zavíří. Ano, a asi jste si říkali, proč jsem nedal Erko. Prostě to je zbytečné. Ho to sice možná trochu zpomalí, ale jako asi by ho to nějak nezabilo. Co, když on tady ani nebyl? Tak jak to, že leftnul? No, když on je pořád ještě jednička. A od nich je trojka Anivia, jo? To do ní, aha, no, najdu, no. A do Kale ale bych mohl jít. Do Kale bych mohl jít, to je jenom trojka. Ale ona je vlastně left, že? Instrumentální hudba. Sakra hudba. No pojď, come on baby, come on. Hey baby, come on. Hey baby, come on. To by se ti zlíbilo, co? Tahle mě snadno skillnout. To víš, že jo? No pojď, come on, come on. Come on baby. A jsem dole baby. Sakra, proč jsem na něho nebouchnul? Může mi to někdo říct? O, takový spálený škvarek. Teď ho po dupu. Tak, teďka to je takový trochu trapnější, protože zatím nemám ani jeden kill, ani asist, ani prd. Wukong, be careful. Wukong, be careful. Wukong, be careful. Jo, tam je Kale. Kolikátka je? Ona je pouze 5, no tak do ní jdu, lidi do ní jdu. Proč to nevyužít, jenomže bojím se, jo, tady je Anivia jenom. Tak to do ní jdu. Sice mě možná dá, jo, ale Anivia teprve 3, no tak to bych nechtěl. Come on. Ale, fuck. Tak se mi rozprášil na chlopí, tak jak jste mohli vidět, že teďka mě práší Kale, protože má na pomoci miniony. A to se nedá, ano vážní pánové a dámy, to se nedá, když má někdo na pomoc miniony. A už mi zdrhla, protože je rychlejší. Ne, není rychlejší. Pane bože, prosím. Je rychlejší. Když zdechnu já. Ne, fuck. Ne, jo, mám kill. Sakra, jsem dole. Tak viděli jste teďka velkou pronásledovačku, která bohužel neskončila v můj prospěch. No jako skončila, ale vlastně neskončila. Protože jak tady můžete vidět, tak mě zabil Rice. Ale zabil jsem Kale. A tady je Anivia. To do ní jdu. Že bych jim napsal, že jdu po Anivii, aby mi ji nechali. Já jim asi napíšu, aby mi nechali Anivii. Ale jo, jdu po Anivii, ale Minion zabil Anivii, no tak to je roztomilé. Děláte si srandu?
Minion zabil takovýho ptáka. Takový minion, takovýho ptáka. No to jako není možné tohleto. Samozřejmě, jak můžete vidět, tak já si tady tajně počkám na Anivy. Ano, slyšíte správně, tajně si počkám na Anivy. Ano, tady můžete vidět, že dělo má málo životů. No, bohužel ho ještě nechám. Ale tady, jak můžeme vidět, ta se nám tady objevila Kale. Ano, Kale se nám tady objevila. A já nevím, po kom mám jít dřív, jestli po dělu, anebo po Kale. Ale spíše bych měl jít asi po Kale. Po Kale, po Kale, po Kale, po Kale, pojď po Kale, baby. Pojď po Kale. Pojď po Kale. Pojď po Kale. Choď, pojď. Ano. Jak můžete vidět, tak jsem teďka velice s přehledem sejmul Kale. A jak můžete vidět, mám tady s přehledem Anivy. Anivy. Anivy, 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 Anivy. Anivy, Anivy, ano. Co? Zabijte to vejco. Zabijte to vejco. Ano. To přesně tahle já to prožívám. Tak. Sice si možná myslíte, že je to takové trochu srabácké, že chodím po takových malých levelech, ale to si náhodou pěkně nabíhá testem a skillama. Ne skillama, ale s killama. Chápete, jak jsem to myslel, ne? Doufám, že ano. Doufám, že tahle ta bitva bude kratší než 27 sekund. 20 sekund z Kale. Poněvadž se mi má nahodit nehorázný spell jménem R. Zabiju tě. Teďka si Kale bude myslet, že otíkám. A já mezi tím bum prásk udeřím jako ohnivá koule. Tak, přesně takhle jsem to myslel. Přesně takhle jsem chtěl udeřit. Ano, ano. A teďka budeme čekat a čekat. Omlouvám se za drobné šustění. Pokud to slyšíte, samozřejmě. Tak co, kde pak jste? Nahoře je Brandon a nikdo, uprostřed je Rise. To je very nice. Asi bych si měl koupit na damage něco, že? Abych je dával rychlejc. Tak jo, jak chcete, tak já si hodím něco na damage. Tak jo. Tak jo, tak já si hodím něco na damage, no. Prdlajs healed. Healed si musím dokoupit. Tak. Teďka chci tohle a z tohohle si koupím tohle. Tak, tak, tak. To je velice užitečné.
Tak, omlouvám se, že nemluvím, ale teďka nevím, co bych říkal. Jde po mně dělo. Jde po mně Kale, no to se mi bude líbit, to se mi bude páčit. Hodíme si souboj. Au. Jen já a ty, jen já a ty, jen my dva, jen ty a já, jen my dva, jen ty a já, jen ty a já. Au. Já se tam musím nějak probojovat. Jenom jeden spell už. Pane bože, pane bože. Ne, pane bože. Jo. A kam to musí být? A musím se dostat pryč. Ne, prosím, ne. Jasně, Brandon. Ty vo. A jsem dole. Vyhrál jsi, jo? Ne, prohrál jsem. Prohrál jsi. Mě zabili. Co si asi koupím? Co si asi koupím? Tady budu asi za Kale. Ona má koupený životy. To se polepšila. Ale lepší bylo, když měla málo životů. Kudy jdu? Jo, já jdu tudy. Ta tady zatím kempnu. Kde je ona? Kde? Tady je. Ještě si Anivy, kolikátka je? Anivy se odpojila jako 4, jo? No to je hustý. Teprve 8, no tak to je dost to miloučké. Ale. To dávám, ne? Aspoň doufám. Ale ne. To asi ne, to bude poprvé, co mě dá Kale. Ne. Jo. Tady to bylo natěsno. A jdu zase domů.
Asi dolů půjdu zase. Tam mě to baví nejvíc. Jelikož už tam díky nim mám 7 kilů. Dva dety, 4 asisty. To ujde, ne? Že bych udělal moment překvapení? Moment překvapení? Ano, moment překvapení. Ano, moment překvapení. Moment překvapení. Moment překvapení. Moment překvapení, jenomže on mi zdrhá. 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 To máš. Ta má to. Ale no, pojď mi s ní pomoct, no. Come on. Tak pojď. Ne, ona mi zdrhla. Jo. Nope. Jo. Come on, baby. Jsem unstoppable. Tak to mě těší. Jenomže bohužel tady na to asi nebudu mít. Takže mě těší, že mě zabije zrovna tento. A také mě těší, že jsem tak rychle dole a že to budu mít tak rychle za sebou. Tak. Takže... Pardon, teďka otevírám šuplík. Dobrý. Tak, už je to v klidu. Pardon, ale teďka vůbec nesleduju děj té hry. Ano, pardon, vůbec nesledoval jsem děj teďka. Takže zase jdeme po Anivii, ne? To je taková naše rozmiloučká vrána. Taková... Co? Co na to říkáte? Naše rozmiloučká vrána. Která nám zabila. Děláš si srandu. 5 nám zabila dělo. Ano, slyšíte správně. 5 nám zabila dělo. Ano, slyšíte správně. 5 nám zabila dělo. Ano, slyšíte správně. Jenomže bohužel to vypadá, že Kale to bude taky. A pytle bude hlavně dole, si myslím, prosím, jo. A Kale, prosím, ať je taky Kale dole, já ji chci taky sundat. Ale to se mi už asi nepovede. Ona má hodně životů. Má hodně životů. Má hodně životů. Má hodně života. Já. Ne. Vidíte to? 64 životů. Tak to bylo natěsno. Hodně natěsno. A hodím si ještě jednu čestu, protože životy se vždycky hodijou. Ano. Wukong! Jo, on nám honí Wukonga. To za to zaplatí. Nebo nevím, jestli zaplatí, ale mohl by zaplatit. Ne, on jsem šel Brandon. Ne, pane bože, to toho nedávám. Kurňa, Brandon. A ještě jednou Brandon.
Počkej, doma to je těch 19 kg. Rice? Děláš si srandu? Rice má 19 kg? No to je v háji. Kolikátka je ten Rice? 18, tak to je pěkná. Proč se expiují tak rychle, to nechápu. Jsem level up, uhu. Jsem 15 já. Eš, loser. Nechtěl bych. Anivia. Ano, Anivia, Anivia, Anivia. Anivia. Tebe musím. Jo. Je dole. Tebe musím sejmout. Ne. Ona má double kill. Já si srandu. Ona mě ho vyžrala nebo co, ten kill? To má report. Ne, to ne. Taký svíňák nejsem. Ty si machruje s healem, jo? Tak dobře, no. Když myslíš. Ne. Ne. Dividu já. Come on. Ta jsem dole, no. Ten hráč je celkem silný. Proto si radši koupám ještě pár věcí. Máme jít doprostřed. Máme být ostražitý uprostřed, tak. Wukong, ten má 2100 životů. Tady Anivie, já ji chci killnout. Já ji chci killnout tu Anivie jednu. Garen je teprve 11. No tak to teda potěž buch. Oni ho zabili. Dobře si to vede, jak říká jen můj kolega. Musí mít za každou cenu kill. Na Anivii. Na Anivii. Jo. Hurá. Víte, kdo odchází? Teďka víte, kdo odešel? Ne, Rice neodešel, sakra. Ale je tu Anivia. Anivie. Tak tu máš. Ne, on to je Rice. Ne, a jsem dole. Jak jste mohli vidět, byli na mě dva. To jsem neměl šanci. To jsou mé alibi. Neměl jsem šanci, abyste věděli. Dobrý, mám jenom 5 kg, tyjo. Jenom 5 kg. Jenom 5 detů, pardon, teď jsem se překlep. Jenom 5 kg, pardon, 5 detů. Teď se omlouvám, protože jsem drobně, jakoby, nerozeznal det od killu. Ano, Rise je dole. Tak to jdu doprostřed za Anivii, pokud tam přijde. Jestli tam nechce chodit. Smůla. Nezabijete ho. Nezabijete. Ano, a vylepším si Utinu. A jdeme na věc. Co to bylo? Co to udělal ten týpek? Nevíte náhodou?
Pokud víte, volíte na číslo 158. Anivie. Come on, baby. Jo, je zase moje. Pojď sem, Anivie. Zabij si své minionky. Zabij si svého. Toho týpka. Ne, zabij si svého týpka, zabij si svého týpka. Ne, Rez mě uzavřel do uspávací komory. Tak tomu říkám já. Nemá někdo heal? Prosím, nemá někdo heal? Prosím. Nemá někdo heal? Minioni, zaplete se mu pod nohy. Ne, ona má heal a mě nedala. Dvě 16 proti 1,18 to máme šanci, ne? Aspoň doufám. Uá! Pojď sem. Tak nemáme, no. Kdyby mi pomohla trochu víc, tak bychom měli, samozřejmě. Jenomže... Ježíš, to je fakt... Toho zabít. Ty jo. Je, šíp. Těsně vedle. Ale těsně vedle všech. Ano, prosím, jak můžete vidět, za chvilku budu mít druhou čestu. Tady se k mě doporte. Kdo to je? Jsem chtěl říct Anivia. Ale není to ona. Jasně, kdo vůbec od nás všechno nehraje? Jo, jak to, že Jax, jo? Určitě mu nic neříká slovo report. Ne, to ne, já reporty nedávám. No, tady nám, jak můžete vidět, minioni zabíjí dělisko. Tak proto radši půjdu jim sem pomoci. Tak. A teďka tady je musím hodně těch minionů. Jo, dokonce i Kale. Tak do ní jdu. Rozhodně určitě nečekala, že budu mít tolik životů. Tak proto radši zdrhá, že ano. To je celá Kale prostě. Chcou pomoci. Tady, Tak to sorry, protože já zrovna... Ne, to ne, samozřejmě půjdu pomoci. Ale vypadá to, že prohrajeme. Opět prohrajeme. Ano, říkám opět, protože já pořád prohrávám. A jsem zvyklý prohrávat. Ale ne, tohle to už je vážně moc. Ubrali mi málo životů. Myslím si, že jenom 300, ale to je dobrý. A ona hoří, tak to bych nechtěl. Nice. Háde po něm dělo. Háde po něm dělo. Ale oni už spawnou super miniony a to se nedá. Už spawnou super miniony. Tak, ale ne, trochu jsem chytnul, ale to je detail. Ale oni tady mají i Kale, počkej, Anivia, kolikátka je? Já jdu po Anivii. Ano, slyšíte správně, jdu po Anivii. Poněvadž ona je taková malá a bezbraná.
Zabitej. Ne. Ty toho chci. Tak, nemám ani jednoho. Rune Prison. 28 magic damage. Overload. 40% magic damage. Kdo se portuje dom? Vypadá to na Ryze. Ano, no Anivia jde taky. Už myslel jsem, že... Ano, a můžete vidět, máme další čestu. Máme 3781 životů a Kale má 3300. Máme lepší životy, to je dobré. To je velice dobré. Asistoval mu Brandon. Ano, teďka se přiznám, že jsem nevěděl chvilku, co mám dělat, pokud mám jít. Ale... Nakonec mě zabili, no. No to dobrý, 7, 14, 3. Celkem dobrý, no. Možná konečnou ultinu. Tak jo. Tady je Anivie, tak jdu do ní samozřejmě. Protože to je můj, jak by se to řeklo, moje tradice, tak. Nevím, česky nebo co. Ne, ultina. Poni. To je ještě vejco. Ne, Pyroblast. Au. Overload Murama a Blazik Attack. Pane bože. Anivie, je tady Anivie? Není tady Anivie. Kolik má ta kill, tyjo? 3700, jenom. Sakra, my máme taky 3700. No a už nám, jak můžete vidět, killí poslední. Víte co? To tu. Ano, a já se ani nestihnu zrodit. A budeme mít zničený mega exhibitor, jak tomu říkám já. Tak jo, takže já se s vámi loučím a tak zatím, no. Death you.